Ahoj, vítám tě s námi na střední.cz. Jsme parta lidí se zkušenostmi s doučováním na přijímačky a výukou matiky a češtiny na základních a středních školách. A připravili jsme pro vás kompletní přípravu na přijímačky na střední školy z 9. tříd, a to za bezkonkurenční cenu. Kromě kompletního online kurzu nabízíme ještě možnost zkoušky na nečisto v Praze, která ti přiblíží skutečnou atmosféru ostré zkoušky, ať víš, do čeho jdeš. To hlavní, co jsme pro vás připravili, je náš online kurz, který obsahuje jak kurz češtiny, tak kurz matiky. Každý z těchto kurzů obsahuje přibližně 20 videolekcí a 10 námi vytvořených testů. Našimi moderními videolekcemi tě provedou AI avataři Adam a Lily. A jsou zde využity i různé zábavné prvky tak, aby učení nebyla nuda a bylo efektivní. Námi vytvořené testy obsahují vedle samotného zadání i další materiály po vzoru ostrých zkoušek, včetně záznamového archu. Správné výsledky a další tipy uvádíme jak formou videorozboru, tak formou textu. Kurzy dále obsahují tipy na správnou testovou strategii tak, abyste z ostrého testu získali co nejvíce bodů. Náš online kurz můžete zakoupit již teď, což určitě doporučujeme. Pokud to uděláte, budete mít v kurzu k dispozici po jedné videolekci a po jednom testu z každého předmětu a budete si moci naše prostředí vyzkoušet. Pokud se vám nebude z jakéhokoliv důvodu náš kurz líbit, tak můžete nejpozději do Vánoc vaši účast zrušit a vrátíme vám peníze. To je naše záruka spokojenosti. Kurz jako takový začne po novém roce, kdy zpřístupníme všechny videolekce a strategické tipy na testy a postupně budou každý pátek zpřístupňovány jednotlivé testy tak, aby toho nebylo najednou moc a aby to bylo efektivní. Tak to by bylo to, co si u nás můžete koupit. Vedle toho bychom ještě rádi upozornili na sekci pro rodiče, kde naleznete důležité termíny, rady, jak nejlépe vybrat správné střední školy a mnoho dalšího. Tak na nic nečekejte a přihlaste se do našeho kurzu už teď.